그렇죠. Byla má kamery, vole, to. Záznam byl má veřejný, čau. Když to pičo, ne? Hezky Míša, pičo! Já to znamená nezabral, do píči, ty vole. Dám málo krát tomu, pičo. Tam normálně jsou momenty. Já
telefon. Nebo ono tam je, ale jako já tam nechytíš spin, tam chytíš jenom rádio beat. Ona to fakt jako nemám.